Dobré ráno, máme tu další pravidelný vlog, je 9 hodin a jdeme pozdravit holky, dát se dokupy, nastartovat hlas, co to je a řekneme si, co nás dneska čeká. Nazdar Mimča? Nazdar Kobliho? Tak mi něco řekni. Ahoj, lásko. Chtěl jsem jít refreshnout sebe, ale první musím refreshnout tady tu paní. Že jo? Protože někdo se v noci podělal, takže to jdeme vyřešit. Co ty ponožky? Kde pak je máme? Kde jsi nechala ponožky? Tak, byl to jenom planej poplach. Nebylo tam nic hroznýho. Říkala, že dneska si ponožky sundávat nebude a že chce tyhle. Já myslím, že je to nejlepší volba, kterou Nelinka mohla vybrat. Tak, letíš k mamince, teďka jde udělat snídani, refreshnout se a pak začíná náš den. V pořádku. Dobré ráno. Nazdar. Než se nám dovaří moje gurmánská specialita, tak si musíme něco ukázat. My máme náušnice. Pozor. Pozor. Pozor s tou rukou. Máme náušničky. Nový. Jo, tak chtěl jsem ukázat to druhý ucho. Tak otočíš se? Ne, nevadí. Každopádně, co je cool a co jsem nevěděl, je to, že když chcete nechat píchnout náušničky, tak nemusíte nikam jezdit, nevím, v nemocnicích se to mám pocit dělá, nebo v nějakých asi i salonech. Může přijet někdo k vám, takže k nám přijela hodná paní, bylo to všechno z pohodlí našeho obýváku a všechno proběhlo v pořádku. Malá brečela asi 10 vteřin, paní měla skills, takže to bylo v pohodě a máme oficiálně holčičku. Už nejsi jako malý kluk, už jenom vlásky a bude to jasný. No zabe! Nelinka se právě poprvý sama, já jsem to nestihl natočit, protože jsem jí sem zrovna dal, poprvý se sama přetočila na břicho. Pojď zaber ještě kousek! A teďka se snaží o toto zopakovat, ale skoro jsem to zachytil. Já už jsem si chystal tu kameru, jenom jsem si ji položil a ona se zrovna překulila, ale aspoň jsem to viděl. Ty jsi to nevěděla, Dejňo, viď? No jo, no, to ty tatínkové mají na to štěstí. Je tam malá Nelly. To se se mnou oba podívali. Geniální věc, co uklidníš vždycky, když už nic nezabírá. Tak, jsi připravena na jízdu? Takhle jedou dámy. Takhle jedou páni a tak sedláci pro legraci. Včera mi by the way dorazil tady ten magic box. Nebudu zatím prozrazovat, co to je, ale rozbalíme si to za odměnu dneska nějak odpoledne večer, až dorazím ze studíka. Těším se, co na to řekne ten, pro koho je to určený. Ale teď důležitá věc. Včera jsem si totiž pořídil... Nazdár! Nazdár. Včera jsem si pořídil nový žihadlo. Jo, přesně. Nejen takhle dajaký. Chtěl jsem ho jít teďka projet, ale je tam mokro, takže budu muset počkat asi do zítra nebo minimálně do večera. Každopádně jdem si ho ukázat. No jo, to je kráska. Takovouhle elektrickou nebo akusekačku jsem si pořídil, protože máme nově zahradu. Aktuálně to stojí na letňákách, má to pár kilowatt výkon a stálo to o dost víc, než bych si představoval za sekačku, protože je to činnost, kterou ani tak nemám nějak zvlášť rád. Ale když už jsem si ji objednal, sestavil, tak jsem se těšil, že s ní dneska posekám, ale bohužel je tam mokro a
To nám úplně nepřeje k tomu, abych ji vyzkoušel, takže možná někdy příště, každopádně těším se na ní. A teďka vyrážím někam do zahradnictví, protože se blíží léto a my, jak jsem říkal v minulém vlogu, jsme nově na baráku, kde máme zahradu. Budem tady určitě několik let a ta zahrada není nějak udělaná. Posledně, když jsem bydl na baráku, tak to je asi 4 roky zpátky a to mi bylo nějakých 21, 22, když jsme se stěhovali. A mojí zálibou nebylo zahradničení, nýbrž hulení té trávy. Teďka je to naopak, teďka už dávno nehulím a rád bych se postaral o to, aby ta zahrada nějak vypadala. Takže vyrážíme do zahradního centra podívat se na nějaký pěkný trávy. Doslova trávy, mně se líbí takový ty právě jak obilí, nevím jak se to jmenuje, to mě určitě řekne někdo zběhlej na místě. A to koupíme a tenhle víkend má být hezky, má být asi 20 stupňů a slunce, těším se na to konečně a budu to sázet. Takže teď vyrážím tam a jakmile se vrátím, pokračujeme v denním programu. 12.00, čas krmení a ty máš tolikle zeleninky, jo? Žiješ zdravě? To je zdraví, je bez tý zeleniny. A tohle má co znamenat? Co jsme si říkali, tatínka nesundáváme s nohou. Tak jsem úspěšně najedenej a můžu vyrazit na další destinaci. Dneska je důležitý den a to proto, že vracím klíče od mýho studia. Máme barák, studijko mám normálně doma, takže ho nepotřebuju a teďka se potřebuju zastavit do Hornbachu, koupit sádru, protože jsem tam včera vytahával hřebíky a hmoždinky a trochu by se slušelo to tam dát dokupy. Takže jedu do Hornbachu, potom na to předání, doufám, že nebudou vysírat. Myslím si, že to vracíme ve stejném stavu, jako jsme tam přišli. Snad. A jakmile to tam předám, tak jedeme do studia a máme další zkoušku. Začlenili jsme, sorry, já to mám už na navigaci daný, takže takže asi nejdu tolik vidět. Každopádně přidali jsme nějaký nový tracky kvůli koncertům a zkoušíme je, protože další koncert je, tuším, příští týden. Příští pátek, příští sobotu, něco takového. Takže víme, vyrážím, takže to pokládám a vidíme se na předání. Za 10 minut je předání, takže tohle je moje poslední rozloučení s tímhle workplacem. Zbyl tady jenom gauč, který jsme nestihli dát pryč. Děj se vůle boží. Tady vznikaly tracky, tady vznikalo vlastně poslední album, nebo předposlední. Changes tady vznikalo hlavně. A no, bylo to fajn, nebudu lhát, bude mě chybět ten balkon, ten byl top. Když svítilo sluníčko, ne, když je zima a hnusně. Za 50 minut je tady makléř, takže doufám, že to úspěšně předám, že vrátí kauci, to bych byl rád. A přesouváme se do druhého studia, kde jdeme cvičit na nadcházející koncert. Dorazil jsem a objednal jsem si u Stevieho kafe. Posledně jsem se mu 3x připomínal a nakonec jsem si ho stejně dodělal sám. Schválně, jak to bude dneska. Zatím ho zapnul ten kávovar a propláchlo se to. O můj bože. 100% vole, prostě úžasných věcí. Stevie, jak to, že se ti to dneska povedlo na první pokus mě ho dodělat? Jo, takhle. Včera jsem se ho dodělal já, že jo? Tak to myslím. Uděláš mi kafe, Stevie, jo, v pohodě. A za půl hodiny, Stevie, už mám to kafe, jo, v pohodě. Tak to je trapný, já jsem zrovna říkal, jak jsem se ho včera musel udělat sám. Dneska, ale... A dneska mě ho uděláš na první pokus. To jo, ale ta pěna není úplně... Normálně to je nadejchanější, no. Ne, je to naprosto v pohodě. Je to úplně v pohodě, kam. Krásně se nám rozrůstá studijko. Máme nové věci, máme odposlechy a oba jsme si pořídili tenhle ten úžasný mic. Než jsi to pořídil ty a já jsem pak to jednou zkusil a říkal jsem, dobrý. Mám pocit, že mě za něj furt dlužíš prachy, ale budeme se tvářit, že... Ne, za ty odposlechy vlastně. Jo, za odposlech, ne, to jo. To se srovnáme, zaplatíš tělem. Na posledním koncertu jsme totiž absolutně neslyšeli sebe, takže jsme to tentokrát pořešili odposlechama. Který jsou dražší, než bych čekal, kámo, za takový špuntový sluchátka. To jsme ještě vzali jakoby docela budget verzi, že kdybychom měli totiž vole Sennheiser, tak to je skoro, mám vždycky pocit, jako, že to musí vyrábět prostě z pandí kůže a zlatých sloních pel prostě. Já to nechápu, jakoby to jsou prostě k tomu takovýhle obyčejný špuntový sluchátka, cením teda, že k tomu dali 3 velikosti těch špuntů, jo. Protože já jsem zjistil, že mám uvnitř asi malý uši, že se tam musím dát ty menší, jinak mi to padá ven.
Ale... Zkoušel jsi nebo ne? Nebo se takhle zkusil? Zkoušel jsem, ukaž to. Koupil jsem si, chtěl jsem, hele, šel jsem pro redukci, to jsou normální... Zaostři, aha, nezaostři, yes. Jsou to normální AirPody 3,5 mm jack. Napadlo mě totiž, že když k tomu mám takovýhle šický sluchátka, že si tam přece můžu dát AirPody, který mě krásně sedí do ucha. Jenomže oni nemají tu redukci šumu a noise cancelling. Ty tohle jste taky ne, že jo? Akorát, že jak tam máš ty špunty, tak jak máš ty špunty, máš uzavřený, že jo? Prostě a bohužel nemáme takový odposlechy, který by se dali připojit na AirPody Proučka, který mám. Kámo, s tím by to bylo takto. Včera jsem si čet, nejlepší věc, co mě napadla deň, a totiž včera byla v jídelně, já byl večer v obýváku a čet jsem si knížku. Mám napsaný teďka na to-do listu, že každý den 10 stránek, tak jsem si čet. A deň si musela v tom tichu, v těch 10 večer, začít pouštět TikToky. Sice potichu, ale prostě když si čtete, tak chcete mít klid. A mě napadlo, že si skočím pro AirPody. To vám vlastně, pokud máte AirPody Proučka, tak to dáte do uší a ono vám to pouští ten šum, takže vy fakt neslyšíte vůbec nic, jak kdybyste byli hluchý, a do toho jsem si ještě dal nějakou krásnou meditační hudbu, líp jsem se nikdy nepočet, fakt to bylo top. Kdo má sluchátka s noise cancellingem, tak strašně doporučuju tady to vyzkoušet. Minuta je nezvyk a pak už nechcete jinak. Už vždycky, když si budu číst, tak si dám normálně ty špunty. A už ty, že to jakoby nahrává, vole, prostě ten okolní šum a pouští ti ho jakoby v té samé hlasitosti do uší, ale otočenou fázi, takže ty neslyšíš nic. Aha, OK, tak takhle, takhle hluboko jsem do toho nešťoural, ale fakt, kdo máte takovýhle sluchátka, zkuste to a poděkujete mi příště. Mám líný být z duši, vnímej mý slova a najdi svou duši. Víš, moderní básník už nepíše tuží a přestávám sám. Srdcem nepuší, tak zavřeme oči, být prochází kůží. Mamu máš jednou, kde dostala růži, zkus vnímat ty minuty, čas se nám mluží. Když ho máš dost, tak nenech se rušit čas. Prosím, mám líný být z duši, vnímej mý slova a najdi svou duši. Víš, moderní básník už nepíše tuží a přestávám sám. Tak srdcem nepuší, tak zavřeme oči, být prochází kůží. Mamu máš jednou, kde dostala růži. Snímat ty minuty, čas se nám uží. Když ho máš dost, tak nenech se rušit. Čau. Yes. Když ho máš dost, tak nenech se rušit. Čau. Hey. Když ho máš dost, tak nenech se rušit. Čau. Hey. Když ho máš dost, tak nenech se rušit. Čau. Yeah. Nenech se rušit. Čau. Čau. Good. Akorát jsme dojeli zkoušku. Triko, ono to nejde vidět, ale to triko bych mohl vyzdímat, což znamená, že jsme... Zulu ti to boty. Dokonce mu to zulo boty. Myslím si, že jsme absolutně ready a zrovna mi přišlo info o Starfestu, protože jsem doteď žádný neměl. Nakonec nebudu vevnitř, ale budu na velký stage. Nevím, jak se jmenuje, je to ta hlavní, každopádně do popisku házím link. Jsou tam přidaný 3 zastávky, je to out of naši tour, ale pojedeme Praha, Brno a Ostrava. A je to už příští sobotu. Je Praha a týden na to je Brno a Ostrava. Tak co jsem řekl, vole, tenhle týden, co bude, 29. je Praha a další týden na to, myslím, že je to 6. a 7. je Brno a Ostrava. Máme to připravený, je to skurveně hell, těším se na to. Dole jsou stupenky, pokud byste zvážili vstup, nejenom na mě, ale na spoustu ostatních umělců, tak můžete podpořit a dorazit, budu jenom rád. Každopádně ve studiu se ještě trošku zdržím, takže jdu si dát pauzu, sestříhat tohle, hodit to k vám a vidíme se u dalšího pravidelného vlogu. Čau.